Vítejte u nového videa na kanálu ZEK. V dnešním videu si ukážeme velké rozdíly v cenách domů a nemovitostí, které si můžete koupit, a třeba vám toto video pomůže s výběrem státu, kde se dá sehnat nějaký hezký dům za méně peněz než třeba u nás v Česku. Proto pojďme začít. Jižní Afrika. Provincie Gauteng v Jižní Africe je domovem mnoha sídel s úžasnými výhledy a zahradami. Pojďme se podívat na tento dům za 1 milion dolarů, který má 4 ložnice a 4 koupelny. Celý pozemek je velký 700 metrů čtverečních a zahrnuje skvěle vybavenou kuchyň s jídelnou, osobní posilovnu, kancelář a 4 různé rekreační místnosti. Venku se nachází terasa s koktejlovým barem a také nádherná zahrada s gigantickým bazénem. Na pozemku se také nachází chata a garáž s místem až pro 5 aut. Staňte se nejlepšími diváky a buďte součástí ZEK týmu. Stále tu ještě někteří z vás u mě nemáte odběr. Budu rád, když moji tvorbu podpoříte odběrem pro ještě lepší videa. Nizozemí. Tento ultramoderní byt byl nedávno postaven a zahrnuje terasu, která se rozprostírá po celé šířce obývacího pokoje. Je poměrně zajímavé, že se dá stěna z oken zcela odtáhnout. Stropy jsou zde vysoké téměř 3 metry a hlavní ložnice má svou vlastní koupelnu a šatnu. Tento byt se nachází v jedinečné budově zvané The George, která každému bytu nabízí spoustu zeleně a dostatek světla. Indie. V hlavním městě Indie v Novém Dillí vám 1 milion dolarů přinese moderní byt se 4 ložnicemi a 5 koupelnami o rozloze 201 metrů čtverečních. Tento byt také nabízí 2 balkóny, okna od podlahy ke stropu, kancelář, velkou kuchyň, oddělenou jídelnu a opravdu prostorný obývací pokoj. Tento byt se nachází v jedné z nejbohatších čtvrtí Nového Dillí, kde můžete nalézt 5hvězdičkové restaurace, luxusní obchody a kavárny. Švýcarsko. V kantonu Valais ve Švýcarsku si za 1 milion dolarů můžete pořídit vilu se 2 ložnicemi a 3 koupelnami. Tento dům má rozlohu 268 metrů čtverečních a má vlastní terasu a zahradu. Také se zde nachází krb, rozsáhlá kuchyně s venkovním vstupem a místnosti na horním podlaží, které mohou být proměněny v cokoliv budete chtít. Toto všechno se nachází v malebných horách. Finsko. Finské město Porvu se nachází blízko Helsinek. V tomto městě si za 1 milion dolarů můžete koupit pozemek o rozloze 304 metrů čtverečních. Tato budova je přes 120 let stará a byla nedávno restaurovaná a stále v ní můžete spatřit kousek historie. Tento dům má velká okna, 4-metrové stropy, velkou kuchyni, jídelnu, obývací pokoj, 6 ložnic a 2 koupelny. K tomu ještě připište jeden záchod, druhou jídelnu a posezení u vchodu a na chodbě. Navíc se zde nachází vlastní sauna. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště. Tak se mějte a zatím ahoj.